potřebujeme změnu našeho naladění. My potřebujeme vlastně úkol. My nemáme úkol. My se jako motáme jak ty příslovečné nudle v vatě. Jsme zakřiknutí, tápaví. A přitom my máme o co opírat svou národní hrdost. My jsme pracovití lidi. My jsme solidní lidi. My spoříme na těžší doby. Víc než jiný. My jsme nápaditi. A zejména jsme vynikající v tom, že umíme improvizovat. Mnohokrát jsem po světě viděl, že se něco někde rozbilo a tam hledali ty lidi manuál. A když tam byl u toho Čech, tak ten manuál ani nečet a říkal, já vemu tohle ten drát, jo, tady tu spolku do vlasů a tohle to. A prostě to rozchodil, když to tak trochu přeženo. My jsme vynikající improvizátoři a to se nemyslím jenom já, ale myslí si to třeba manažeři mladoboleslavské Škodovky, ty Němci, se kterými jsem tam mluvil. Oni říkali, ta naše preciznost, schopnost plánovat přesně a dohlížet na to, je-li zkombinována s vaší tvořivostí a s vaší schopností improvizovat. To je něco fantastického, to je koktejl, který způsobí, že tahle fabrika bude dělat výborný automaty, no, prodávat je po celém světě. To se mi strašně moc líbilo. Tohle všechno máme. Máme za sebou dokonce i to, že jsme patřili mezi 10 nejbohatších zemí světa. A co nám teda chybí? Já se domnívám, že nám chybí sebedůvěra. Že my si vlastně nevěříme. Nevěříme to, že máme navíc. My si nevěříme jako aktéři evropského prostoru, kde neumíme vyjednat dobré aliance s podobně smýšlejícími. My totiž nejsme žádná zemička, jak říkal pan profesor Klaus. My jsme země střední velikosti. Je nás zrovna tolik nebo víc, než Rakušanů, Maďarů, Slováků, Slovinců, Portugalců, Dánů, kde koho. My jsme země střední velikosti. A máme teda nějakou váhu a když budeme mít dobrý nápady a nebudeme zakřiknutí a budeme inspirovat ty ostatní a spojit se s nimi, tak prosadíme svoje zájmy a mít naše zájmy a prosazovat je, to je naše svatý právo. Myslím, že tady máme tu největší slabinu, protože to je jenom nejen jako zmínění aktéři evropského prostoru, ale také jako spotřebitelé. Já jsem byl třeba tam na místě, kde je pár set metrů do Německa, třeba v Ašském výběžku nebo ve Šluknovském. A prostě Němci berou čtyřikrát větší platy, ale její zboží je stejně drahý, je pokolikrát levnější než u nás. A vždycky je kvalitnější. My se necháváme to líbit jako spotřebitele. My se necháváme líbit jako spotřebitele to, že tady existuje kartel telefonních společností, který nám prodávají ten průměrný balíček a placení za takový balíček za telefon, to je přece součást rozpočtu každé rodiny a není to úplně zanedbatelná položka. Stojí 749 korun. V Polsku to samý stojí 220. Ve Vídni to možná stojí 749, ale dostávají 11x víc dát. My jsme nic neudělali proti tomu, aby ten kartel byl rozbitý. To je přece politická záležitost. To je na nás. A je mnoho dalších věcí, které bych mohl uvádět, kde si nevěříme a kde... A potom je jasný, že nemůžeme být silní, protože silní jsou jen ti, co si věří a slabí na chudinských periferiích zůstávají. A my jsme, bohužel, 27 let po revoluci, kterou jsem vítal, na který jsem se podílel, a která přinosla váječní výsledky, ale v jednom mě zklamala. My jsme 27 let po té revoluci na chudinské periferie Evropské unie. A to nesmíme už dál jako vidět jako normální. To musíme změnit. A nezměníme to, nebudeme-li mít sebedůvěru, nebudeme-li věřit, že opravdu máme navíc a my máme. A kdo jiný než prezident s takovým cílem, s takovým programem měl vystoupit? Kdo jiný by k němu měl inspirovat? Kdo jiný by měl ukazovat ty, kteří už to dokázali? A takových je hromada, takových jsou nespočetní tisíce lidí, kteří něco vymysleli a uskutečnili. Na ty je potřeba ukazovat a ty nejlepší z nich je potřeba vyznamenávat ve Vladislavském sále toho večera, kdy máme státní svátek, a ne třeba tam na Bůlku. Tak to je takový můj úvod. Teď bych se rád teda otevřel vašim otázkám nebo komentářům.
A tady ten kolegyně, tady ten mikrofon vezme, aby i vás bylo slyšet. A...